Takže lidi, já znám dalšího videa a dneska tady máme další díl ze série Ask and Task. Dneska tady poněti 10. díl, myslím, že jo. A dneska tady máme super úkoly, nebo spíš dost blbý úkoly pro mě, ale pro vás na koukání dost super. Takže jdem na to. Jak vidíš svoji budoucnost? Čím bys rád byl? Já vidím svoji budoucnost tak, že budu držet rohlík v ruce, v levý, v pravý ruce budu držet pivo a budu opřený o nějakou popelnici venku, nebo budu někde pod mostem. Ale čím bych chtěl být, je to, že bych chtěl být úspěšným ředitelem nějaký dobrý firmy. Ale to se asi fakt nestane. Jaké zvíře je tvé nejoblíbenější? Moje nejoblíbenější zvíře je zebra. Ty vole, já fakt mám rád. Proč to zebra vypadá jak žirafa? Hraj si na tvýho bráchu. Proč máš radši iPhone než Android? Protože Android je hrozně zasekaný a iPhone je takovej hezky přehledný, nemusíte líst do nějakého menu, nic vám dlouho nenačítá, je to všechno takový úplně krásně plynulý, rychlý, sice to musíte víc platit, protože ty aplikace na to jsou jakoby placený, většina, a je to prostě ale furt lepší, než když si koupíte Androida. Třeba můžu to říct, protože vím, že Androida teďka mám a iPhone teda mám radši. Představ si, že stojíš na nádraží. Před tebou na koleji stojí dvě osoby. Jednu miluješ ty a druhá miluje tebe. Jednu si vyber, té zachrání život. Druhou přejede vlak, musíš se rozhodnout rychle, co uděláš. Odpověz vysvětli a zdůvodni. Mám se rozhodnout rychle, ale mám odpovědět, zdůvodnit a ještě nevím, co všechno. OK, takže proč bych jsem zase skákal pro holku, kterou miluji já, když ona by nemilovala mě? Když zase na druhou stranu, kdybych já nemiloval jí, tak by mi zase byla k hovnu. Víte co? Já bych tam skočil s nima. Umíš hezky malovat, kreslit? Ukaž něco, co jsi vytvořil. Už jsem to sice v jednom videu ukazoval, ale momentálně od té doby jsem nekreslil, takže to je tohle. Já doufám, že to tak nějak normálně vidíte, asi ne, co? Jo, už to je vidět. Je to jedničkový golf, kreslil jsem ho nějakou chvíli, předtím tam třeba hoďku a půl, ale dal jsem se na tom záležet a trochu jsem se to snažil i vystínovat. Úkol do Ask and Task. Obal se do toaleťáku a polij se mlékem. OK, takže teď dělám na dost převážně mimfering, já jsem tady ve stolička, ale naštěstí nejsem moc vidět. Takže máme tady toaleťák, toto se tak nějak obalím, sice vůbec nevím jak, ale OK, jdeme tomu. Tak, a teď si tady vezmu líkor. Kurva, to je ledový. To je kurva ledový, píče, to je ledový. Co tě vzrušuje? Já ani nevím, co mě vzrušuje, prostě... Ty krávo, nadržený holky mě vzrušujou. Vzal bys si někdy jídlo od neznámého člověka? No jasně, jídlo zdarma! Úkol, rozbij si vejce o hlavu. OK, a abyste si nemysleli, že jsem teďka celou dobu natáčel v těch kradasech, tak to není pravda. Točím tohle po sobě tohle stupy věci a teď si musím rozmáčknout tohle sto vajíčko o hlavu. Takže jdem na to. Poslední čtyři videa jsou vážně boží. Jak čtyři? Teď teďka je to pátý, takže posledních pět videí je sakra boží. Ask and Task plus. Líbilo se ti na táboře? Líbí se ti tvoje žluté triko z něj? Na táboře se mi líbilo a to žlutý triko je úplně normální, obyčejný triko, jako bylo jakýkoliv, který tam bylo, třeba bílý, hnědý a tak, ale to triko je pěkný a je takový jednoduchý, je tam jenom prostě domeček. Zatancuj si se svým kocourem. Jaká značka bot se ti líbí na holce? Vans, Nike, Air Maxy nebo Jordany a tak dál? Na holce to je prostě tak nějak různý. Na některých holkách se mi líbí Air Maxy, na kterých se mi líbí Vansky, na kterých různý jiný boty a na jaké Air Maxy jsou to samý a Jordany taky. Takže to máte úplně jedno. Takže jste mi tam asi napsali jenom dvě značky. Idioti. Ne, dělám si srandu. Je tak nějak prostě úplně různý. Recykluješ? Proč ano? Proč ne? Jistě, že recykluju. Kdybych nerecykloval, tak by nerecykloval nikdo, protože jsem jediný, kdo recykluje. Ne, ale vážně, myslím si to, protože většinou jsou ty papelnice na recyklaci úplně prázdný a ty se smíšením jsou vždycky úplně přeplněný. Takže lidi, prosím, recyklujte. Měl jsi dvojku schování? Nikdy jsem dvojku schování neměl, protože nejsem žádný idiot a žádný raubíř a já nevím, jaký všechny ty nadávky na to existují a nedělám prostě bordel. OK, dělal jsem bordel, ale nikdy jsem za to neměl dvojku schování. Pí bílek z vajíčka. OK, mám tady celý vajíčko a nechce se mi to rozdělovat, takže já se ho tady prostě nějak rozkladnu. Ty máte domácí vajíce, to vůbec nejde.
tak kde jste mlátili? Ty ještě mi řekni, řekněte, že je uvařený. Two thousand years later. Co to? Tak, ty už se zaostří ty svině, dělej, tady máme vajíčko, nebudu to pít samostatně, tady v tom je ještě asi nějaká svině se v tom koupe, jsou to domácí vajíčka, takže jdem na to. Fuj, tak mi se z toho udělalo úplně blbě. Askentas úkol, zpěj nějakou tvoji oblíbenou písničku. I believe I can fly. Ne, počkat, vlastně oblíbenou. Kdyby někdo nevěděl, tak to byl dubstep. Řekni hlášky k Smoothovi a Steakovi a Mad Bros. Kopíruješ, ty taky kopíruješ. Rebel, vole. Do piči, patek s Mad Bros. OK, tohle to video bylo natočený super rychle, teď jsem prásknul s mobilem, tak doufám, že se rozbil, doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, určitě dejte like, odběr a určitě video sdílejte, ať ho vidí celý ten zajebaný YouTube. Kdybyste neviděli, proč jsem teďka dělal takové blbosti a proč tady bylo víc úkolů než otázek a tak dál, tak to bylo, protože je to výroční 10. díl a já jsem ho chtěl prostě udělat něčem speciální. Chtěl bych tady někoho navíc, jenže bohužel teďka jsem přes den doma místo toho, abych byl ve škole, protože není mi ještě úplně nejlíp a nemůžu prostě teďka, nemám s tím točit, protože všechno ostatní do školy chodí. Nevadí, takže ode mě je tam vlastně všechno a další v nás se mějte. Čus! I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you, come along and see it's true.